Dobrý den, mé jméno je Andrea Matějková a působím jako krajská koordinátorka prevence rizikového chování na území Moravskoslezského kraje. Terénní znalost je pro práci koordinátora zásadní. Bez pravidelného monitoringu je velmi obtížné tvořit jakékoliv strategie preventivního působení na, dle mého názoru, jakékoliv úrovni. Ať už je to státní, krajská, lokální či místní, tedy také přímo ve škole, kam směřuje naše metodická a podpůrná činnost. Díky systému SEPA se opíráme o data například v dotační či projektové činnosti, a to například při přípravách a realizaci krajské konference či nabídce vzdělávání. Moravskoslezský kraj byl jeden z posledních krajů, který se připojil k národnímu systému evidence preventivních aktivit. Měl svůj vlastní evaluační nástroj, který byl ovšem velmi náročný pro samotné vyhodnocování. V současné době po soustavné společné systematické práci metodiku prevence v pedagogicko-psychologické poradně získáváme data z více než 75% škol. Limitem národního systému je jeho složitost a náročnost, stejně jako je složitá cesta prevence ve škole. Snaha tvůrců však je systém maximálně zjednodušovat. Bonusem pro školy je, že mimo evaluaci výkaz je možné sestavit i preventivní program, plán, který je respektovaný čistkou školní inspekcí. A není tak nutný mít další dokument týkající se preventivního programu. Preventivní program školy je povinným dokumentem a je stanoven vyhláškou o poskytování poradenských služeb ve školách a školských poradenských zařízeních. Systém sleduje celou škálu oblastí, které jsou pro výkon prevence podstatné. Jak již bylo řečeno výše, sleduje 8 oblastí od zázemí až po samotnou přímou práci pro základní cílové skupiny, těmi jsou žáci, pedagogové a rodiče. Konkrétně jde tedy o zázemí školního poradenského pracoviště se zaměřením na školního metodika prevence. Sledujeme personální, časové, prostorové a finanční zázemí. Dále pak preventivní programy v předmětech či třídnických hodinách, včetně jejich náplně. Konkrétní potřeby posílení kompetencí a vzdělávání, odborné zázemí školního metodika prevence, dlouhodobé specializační vzdělávání a absolvování krátkých kurzů, stav potřeb supervize ve školství, slovní a konkrétní zpětná vazba k potřebám zvýšení kvality pro práci školního metodika prevence. Zhruba 85% odpovědi se týká snížené přímé vyučovací povinnosti. Výskyt rizikového chování v absolutních číslech i zatížení ve věkových kategoriích ve formě ročníků, dále soběstačnost školy ve vlastních preventivních programech, rozložení organizací, které vstupují do škol, rozložení preventivních témat, slovní zpětná vazba vzdělávání pedagogických pracovníků, slovní zpětná vazba autoevaluace škol a tak dále. Každý kraj má pak možnost sledovat vlastní data. Ku příkladu Moravskoslezský kraj ještě navíc sleduje i počty neomluvených i omluvených hodin a snížené stupně schování. Systém evidence preventivních aktivit se může jevit přínosný pouze pro úrovně, které jsou nad školou, ale není tomu tak. Jak už bylo řečeno na začátku, data či potřeby zaznamenány do systému by se následně při dobře orientované politice měly zpět vrátit do školy. Rozhodně by se neměly obracet proti škole.